mě zajímá to, ten váš plán, jak toho dosáhnout. Ano. Mír totiž pro aby to nebyla kapitulace, rovnou mířím aby to otázku. Nebyla kapitulace a nikdo neříká, že mír má být kapitulace, ale všichni říkáme, že si prostě k tomu jednacímu stolu budou muset sednout. Teď tam Američani nepošlou to, co slíbili. Bude to plně na bedrech Evropy. Já se ptám, jak dlouho ještě ty evropské země budou schopny to tam dál hnát finančně, zbrojně a podobně. Prostě tohle není řešení. Navíc, když už se o tom bavíme, tak tady máme na jedné straně zbraně a na druhé straně se veřejně, bohužel, i naše ministryně obrany a náš náčelník generálního štábu baví o nějakém vyslání vojáků. A já se prostě ptám, na co budeme vysílat evropské vojáky, když tady je 650 tisíc v Evropě bojeschopných Ukrajinců. Já prostě nechci, aby šli bojovat na Ukrajinu jakýkoliv evropský voják nebo voják NATO, protože pak to opravdu skončí tou třetí světovou. Vy prostě nemluvíte jako zástupci České republiky. Vy prostě tady mluvíte tak, jak chce Brusel, jak chce Washington.